Tato žena opustila Instagram. Proč opustila Instagram a přešla na tipy? Jedna fotka, kterou jsem nahrál na platformu Tipy, přímo souvisí s penězi. Co myslíš? Je to velmi moudrá a chytrá žena. Je čas peníze. Facebook, Instagram a Twitter jsou vyhozené peníze. Vydala vlastní měnu Tips Coin, která umí tisknout peníze jako blázen. Užívá si každý den a sní o tom, že se přes noc stane miliardářkou. Proč? Protože zná budoucnost platformy Tipy a výbušnou sílu platformy. Později Tips sní o tom, že bude kotován na americkém Nasdaq a korejském KOSPI. The Tips Coin je korejská mince vytvořená Hagwon Seongem. Pokud jste člověk, který plní své sliby, můžete vlastnit budoucí bitcoiny z Tips Coin a zbohatnout.